Hello children, hello. Ahoj děti, já jsem Markéta a dneska si zopakujeme to, co jste se učili ve škole. A zopakujeme si všechno, co znáte. So, hello children, my name is Markéta, I am Markéta and we are going to learn some English together. Tak a já se vás nejdřív zeptám, what's your name? What's your name? My name is Markéta. I am Markéta. What's your name? Říkáte mi třeba, že se jmenujete Pepík, anebo Honzík, anebo Samík. Takže mi řeknete I am a pak svoje jméno. Tak ještě jednou. What's your name? Bezva. Tak, a teďka já vím, že vy jste se ve škole učili nějaké názvy věcí, které máte ve škole. Takže jste se učili, jak se řekne anglicky, tohle. A to se řekne pencil. Yeah? It's a pencil. Řekneme si to všichni. It's a pencil. Pencil. A řekneme si to pomalu. Slowly. Pencil. A řekneme si to rychle, quickly. Pencil. A řekneme si to strašně nahlas, loudly. Pencil. A ještě to pošeptáme, very softly. Pencil. It's a pencil. No, jste taky učili tohle, že jo? A to je podobné tomu pencil. Ale je to nějaká propiska nebo pero. A pamatujete si, jak se to řekne anglicky? It's a pen. It's a pen. It's a pen. Tak to zase pošeptáme. Pen. A zase to řekneme strašně rychle. Pen. A řekneme to strašně pomalinku. Pen. Bezva. Takže už jsme se naučili. Pencil. A teď umíme ještě pen. Že jo? Tak. Potom také víme, kam se všechny ty věci dávají. A ty se dávají do pencil case. It's a pencil case. Pencil case. OK? Tak to zase zakřičíme. Pencil case! A řekneme to strašně potichoučku. Pencil case. Tak. A potom jste se taky učili, jak se řekne tady ta věc v angličtině. Jo. Pamatujete, jak se to řekne? Jo, jo. Takže to je book. It's a book. Book. Řekneme to 10krát za sebou. Book, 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 book. Super. A řekneme to strašně pomaličku. Book. Bezva. Takže už umíme pencil case a umíme taky book. Bezva. Potom jsme se učili tohle. Co to je? Vidíte, co to je? To je věc, se kterou se dělají rovné čáry. A to se jmenuje pravítko. A anglicky se jmenuje ruler. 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 Zkusíte to říct sami. Já vám dám chviličku času. A teď to zakřičíme. Ruler! A řekneme to strašně potichoučku. Bezva. Ruler. A ještě máte poslední věc. A pamatujete si, co to je? To je bag. It's a bag. It's a bag. It's a bag. Tak to řekneme 5krát za sebou. Bag, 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 bag. Very good. Tak. Teď to všechno jste si to krásně zopakovali a naučili jste se. Tak si to ještě jednou všechno připomeneme. Pencil. Řeknete to taky si sobě nahlas. Pencil. Pencil.
pen, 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 ruler, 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 pencil case, pencil case, book, book, book. A ta veliká těžká věc, kterou nosíte na zádech? Bag, bag, bag. Teďka, děti, aby jsme si to všechno procvičili, tak já vám vždycky ukázuju nějakou z těch věcí. A vy mi řeknete, pokud ta věc, pokud to je ono, tak mi řeknete yes. Co to znamená yes? Yes znamená ano. A pokud ta věc to není, tak mi řeknete no, jakože ne. Tak já vám to ukážu. Třeba vám ukážu tohle a zeptám se vás. Is this a book? A book? Yes, it's a book. Yes, it's a book. A book? No, no, no. Is this a pen? Yes, it's a pen. Is this a book? No. Is this a book? Yes. Is this a pen? No. Is this a pen? Yes, it's a pen. Is this a pencil? Yes, it's a pencil. Is this a bag? Yes, it's a bag. Yes. And is this a pencil case? Yes. Tak, výborně vám to šlo. Věděli jste, jestli to je ta věc, anebo to není ta věc. Teďka ještě naposledy si zkuste sami říct, co je co. What's this? What's this? Říkali jste správně pencil? Bezva. What's this? Pen? Říkali jste pen? Tak to je perfektní. What's this? Říkáte ruler? Bezva. What's this? A book? Super. What's this? A pencil case. A pencil case. What's this? A bag. Tak. Úplně vám to dneska úžasně šlo, děti. Tak, kdybyste chtěli, tak příště se zase můžeme vidět znova. A ještě si velmi rychle zkusíme naučit anglický. Takže si řekneme 1, 2, 3, 4, 5. Ještě jednou. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, a to bylo všechno. A příště se toho třeba naučíme víc. Bye bye, children. Bye bye.